Pierre Henri Camus, z knížky Kabaret, minikomedie, která obsahuje komedie, která vy kamisti znáte. Ve Francii je pojem humor kamik, kamický humor. Ty, co znáte, jsou přeloženy od Jiřího Konůbka. A ty, co neznáte, o které je tahle ta sbírečka rozmnožená, jsou od Miloše Rotra. Miloš Rotr tu není, je ve Francii, zeptáme se na něj za chvíli, pana faráře Kupučky, protože jsou oba z jedné divadelní líhně. No tak dobře, tak se nezeptáme za chvíli, zeptáme se. Já si myslím, že nejprve první drámu a hned to do tě vyvolám. Zelená Karkulka, drama pro nejmenší, věnováno mé drahé dceři Žanetě. První dějství se nazývá Tragická schoda. Scéna představuje vnitřek nějakého domu. Otec zelené Karkulky. Bydlíme v domě, který kdysi obývala slavná červená Karkulka, co jí sežral vlk. Matka zelené Karkulky. Podivná schoda. Naše roztomilá dceruška nosí rozkošnou zelenou čepičku, pro kterou jí všichni říkají zelená Karkulka. Ještě podivnější schoda je v tom, že babička naší dcerušky bydlí v sousední vesnici, jako kdysi babička červené Karkulky, a cestou k ní se musí jít hlubokým lesem. Neříká se, že vlk, který sežral červenou Karkulku a její babičku, se stále toulá po lese? Ano, všechny tyto schody jsou velmi znepokojivé. O to znepokojivější, že právě dnes jsem napekla koláč. Koláče? To je děsivé. Uhodnu, co bude následovat. Chceš poslat naší dcerušku zelenou Karkulku, aby babičce zanesla koláče? Ano, koláče a hrneček smetany. Hrneček smetany, to je strašlivé. Jaká zvláštní a tragická schoda. Však tiše, zelená Karkulka se vrací ze školy. Zajdi se podívat, jak se daří babičce. Zaneseš jí koláče a hrneček smetany. Hele, jako červená Karkulka. Jako červená Karkulka? Mé srdce se naplňuje chmurnou předtuchou. Mohu ji nechat odejít? Ničeho se nebojte, drazí rodiče. Zelená Karkulka je chytřejší, než byla červená Karkulka. I kdybych náhodou našla vlka v babiččině posteli, nebude mě moci sežrat. Mám nápad. Odchází. Dějství druhé, Karkulčina les. Scéna představuje vnitřek babiččina domku. Vlk, který by se Karkulku leží v posteli. Když jsem zjistil, že zelená Karkulka jde na návštěvu ke své babičce, zachoval jsem se přesně tak, jako v případě červené Karkulky. Pospíšil jsem si, abych byl u babičky dříve. Rychle jsem babičku spolkl a lehl si do její postele. Očekávám zelenou Karkulku, která co nevidět, zaklepe na dveře. Zelená Karkulka klepe na dveře. To jsem já, vaše vnučka, zelená Karkulka. Nesu vám koláče a hrneček smetany. Zatáhni za promáze. Špehýrka se ti otevře. A polož koláče a hrneček smetany na stoleček. A pojď si ke mně lehnout. Zelená Karkulka stranou. Nebesa, je to vlk. Poznávám větu, kterou kdysi vyslovil, aby přilákal červenou Karkulku k sobě do postele. Ten bídák už tráví mou nebohou babičku. Ale mě nebude moci sežrat. Mám nápad.
Pojď si ke mně, Leno, děťátko. Už jdu. Ale babičko, jaké to máte velké ruce? To, abych tě mohla lépe obejmout. Babičko, jaké to máte dlouhé nohy? To, abych mohla lépe běhat, děťatko. A babičko, jaké to máte velké uši? To, abych tě lépe slyšela, děťatko. Ale babičko, jaké to máte velké oči? To, abych tě lépe viděl, děťatko. A teď se kýbráme. Babičko, jaké to máte dlouhé ruce? Ale to už jsi říkala, děťatko. Babičko, jaké to máte dlouhé nohy? Ale proč opakuješ stále to té? Podívej, podívej se, je přece tolik věcí, na které by ses mohla zeptat. Například, babičko, jaké to máte? Velké uši. A ne, velké, no velké, velké. Začíná to na z. Velká záda. Zatracení. Zelená karkulka se mi vysmívá, ne a ne říct. Babičko, jaké to máte velké zuby? Já přirozeně ani nemohu skočit a zarvat to, abych tě mohl lépe sežrat. Ale kde jsou ty důvěřivé děti, tak snadné k sežrání za našich mladých? To zlost čet odkázal.